Watch the gate. Let's go, Raiders City, tam bude první. Toho to vypadá na třicítku na Přibu a na Lukáše Křištofa. Takže třicítkou Marek Kudr. Pak tam bude Přibyl a pak tam bude Honza Křištof, takže kdo? Takže Přibyl na první místo, Marek Kudr na druhé místo. Pak tam je Honza Křištof na třetí místě. Pak je tam Petr Soubusta, a mu tam další tři rajdři. No tak to bylo hodně těžký. Michal Přibyl první místo, Marek Kudr druhé místo. Honza Křištof třetí místo. Zikmund čtvrtý místo. S trojkou nám tam jde Vojta Trsek, Petr Soubusta a Kým Pavel Mačka. Takže super, a uvidíme, kdo bude brát to druhý místo. Takže on za Křištof, druhý místo, má na Kudr třetí místo. No, Zigi nejspíš čtvrtý.